Pánové, hezký dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání prvního kola Tip Sport Extraligy ledního hokeje 2019-2020 mezi týmy HC Vítkovice Ridera a HC Olomouc. Vítám na ní oba dva trenéry. Za hosty z Olomouce pana Jana Tomajka, za domácí Vítkovice pana Jakuba Petra. Poprosím pana Tomajka o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím, pane Tomajko. No, abych řekl, že Vítkovice dvě třetiny měly daleko lepší pohyb než my. Vyhrávali souboje. Nemohli jsme se do toho dostat. Ve druhé třetině měli spoustu šancí, někdy jsme to přežili se štěstím, ale takový je hokej, ve třetí třetině si myslím, že jsme se zlepšili a samozřejmě prodloužení je už taková loterie, tam byly přesilovka Vítkovic, přesilovka naše, urvali jsme to na naši stranu, jsme rádi za dva body, protože to byl těžký zápas a hlavně to byl první zápas letos a myslím si, že spousta hráčů byla nervózních, takže až se to rozjede, tak si myslím, že to bude lepší, ty výkony. Děkuji panu Tomajkovi za úvodní hodnocení. Prosím pana Petra. Tak dobrý večer. Já si myslím, že to bylo na úvod sezóny hodně svižný duel. Myslím si, že je i atraktivní. Chyběly tomu samozřejmě ty góly, ale oba týmy hrály velice aktivně. My jsme, osobně si myslím, že souhlasím, že ten pohyb speciálně v té druhé třetině a vlastně i začátku té, nebo v druhé polovině té první třetiny jsme Olomouc na forechecku. Jsme měli svým forecheckingem a pohybem problémy, ale speciálně v té druhé třetině si myslím, že pokud ne rozhodnou, tak jsme určitě soupeři měli skočit, že jsme prohrávali 1-0, ale pak těch šancí tam byla spousta. My jsme tam i přesilovku 5-3, kde ty střely šly od modré čáry, to zakončení nebylo šťastné. A souhlasím s tím, že v té třetí už to byl hodně vyrovnaný duel a prodloužení. Jsme udělali naivní věc v přesilovce 4-3, kdy jsme to řešili možná moc individuálně, neměli jsme tam trošku více trpělivosti, takže potom Olomouc tu samou výhodu těsně před koncem využila. Ale já si myslím, že na to, že to byl první duel, tak já tomu Mostu nemám až tak co vytknout, protože plnili ty naše představy, které od toho našeho stylu hokeje očekáváme. Dneska bohužel v té koncovce jsme byli, když to řeknu, slušně jaloví, ale ten bod v dané situaci bereme a myslím si, že na tom výkonu se dá stavět. Děkuji panu trenérům za úvodní hodnocení a poprosím vás o dotazy, pokud nějaké jsou, pokud nějaké máte. Miroslav Horák, Deník Sport. Tak bych se Honzi Tomajka vyprostil Leše, si můžeš zhodnotit. Tak jo. Já myslím, že odehrál dobrý utkání, dal góla. Hrál to, co jsme od něho očekávali, takže my jsme spokojeni s jeho výkonem. Děkuji. Nějaké doplnění nebo další dotaz? Takže další dotazy. Všechno zaznělo. Tak vám děkuji, děkuji vám trenérům, přeji vám hezký zbytek večera, uvidíme se v úterý.